vy, co jste byli na mých seminářích, tak každý z vás dostal vzorek Optiveje, CFMK. Je to vlastně, většina byla v příchutí čokoláda. A já dneska jdu tady vyzkoušet jahodovou verzi, to jsem ještě neměl, tak jsem zvědavý, jak bude chutnat. A tak si ji namícháme a samozřejmě v shakeru jako každý protein je to dobré, ale z mixéru je to vždycky nejlepší. Ještě teda chybí nějaký led, aby to bylo úplně ideální, ale máme aspoň studenou vodu. Já samozřejmě dávám 2 odměrky. A můj oblíbený mixér. Myslím si, že v létě, když člověk do toho ještě přihodí jahodu, možná i teď, si někde koupíte, tak je to dobré i bez těch jahod. Je ta samotná verva příchuť. Dobrý. Dobrý 80% protein. Doporučuji.